Hotovo, nebo co? To bys... A jo, continue. Dobře, jo, no tak mám na výběr snad. A jdeme do zpátky na tu první mapu. Doufám, že se to uložilo. Triky nepotřebuju momentálně. Jdu zpátky do hangáru a podíváme se, co mi chybí. Nose grind over the pipe. Takže musím zjistit, co je pipe, co je trubka. A tři hang time gaps. To o dvou vím, takže ten třetí budu muset zjistit. Jdeme na to. Hop. To je jeden hang time gap. Hop. Počkat, to je... A tady je poslední hang time gap. No. Tak to by bylo. A ještě mi zbývá ta trubka, nebo co? Což nějak nechápu, co je. Moc. Takže kde jsou trubky? Člověk se musí trošku zamyslet. Tak. Tady nejsou trubky asi. Možná tady. Je trubka. Nějak fakt nevím, co jiného by mohla být trubka. Možná na té druhé mapě tady, druhé části. Něco. Počkej. Tady je trubka možná. No slide. Ještě musím zjistit, jak mám dělat no slide. Takhle. No grind? No, tak to nebylo ono. Počkej. Sakra, jak mám zjistit? Co je trubka? Tohle asi nebude trubka. Nebylo moc jednoduchý. Byl to nose slide nebo nose grind? Jak potřeboval zjistit, jak se vám podívat na ty úkoly znovu. Možná tady je trubka někde. Gist the rail. Takže... Ukaž. A on jde 8 vteřin, dobře. Tohle asi nebude ono. No, jedna věc se mi povedla, teď se musím zjistit. Takže... Nose grind over the pipe. Nose grind. No, když, pokud se mi to nepodaří zjistit, takže... Samo o sebe, tak budu muset někde najít. Takže znovu. Víš, mě to jedno. pipe. Half pipe, počkat. Tohle je pipe? Člověk ani, já v podstatě nic ani nemačkám, on se to dělá samo. Většina těchto věcí. Takže to vypadalo jako pipe, takže možná tohle? Nose grind. Jo! Ne, počkat. Sakra, tak co to bylo? To asi nebylo to, co jsem měl dělat. Ježišmarja. Tohle nebude jednoduchý. Takže je zajímavé, že za tenhle trik je tak málo, přitom bych řekl, že to je jedno z těch docela náročných. Že to je half pipe. A co je pipe teda? Nose grind. Half pipe. No comply. Možná tady je někde pipe něco. Nose grind. Není pipe. Ježišmarja. Lej. No možná se na to vyšlu teď. A zkusím znovu ten. Ještě jednou to zkusím. Tak kde je pipe?
Tady? Nose grind. Nebo tady možná někde. Tady pipe. Není. No tak asi tohle bude zbytečný momentálně a jdeme zkusit znovu ten závod. Half pipe grind. No, mi moc neřeklo. Takže můžu utratit něco ještě. No, ne, nemůžu. Takže nic. Jdeme zkusit znovu ten závod. Ach jo. Je to náročnější, než jsem čekal. Jdeme dělat klasiku. Kickflipy, takový krámy. No, tak to není dobrý začátek. No, to je jedno. Myslím, že se podívám, jestli tady nejsou nějaké speciální místa zas. Dobře, tohle se nepočítá. Tady možná. Takže... zase hledám ty modré speciály. Někde. To se taky nepočítá. Ne, ne, ne. Hardflip. Ne, novinka. Možná jsem tady někde. Popšavit? Já vůbec nevím, jak to dělá. tady možná. To vypadá nově. Bylo to perfektní, ale nepomohlo mi to moc. Ježíš, ne. No to není dobrý. To ani nemá smysl teď. Myslím, že... jinak. Dá se to dělat nějak... bokem, jenom. Quit. Free skate bych tam chtěl zkusit. Jo, tady tohle. Takže ukaž. Všechno prozkoumám, ať vím, co, kde jsou nějaké dobré místa. Tady třeba. Můžu dělat wallride na plotě. Asi ne. Kde ukaž? To moc ne, tady nic není. Tady možná? Kiss the rail. Tady měl být nějaké speciál někde. Ale vůbec teda... jo, tady možná. Něco bylo. Nebo ne? No comply. Že no comply, boneless. No je zajímavé zkoušet různé kombinace. Držet prostě tlačítka nahoru, dolů a tak dále. Napravo. A doufat, že to udělá něco zajímavého, takže... tady to možná, tady by to šlo možná. Tohle mi něco, tohle by asi bude něco lehce nezvyklého. To ne? Nevím přesně, co po mně chcou, jako ti rozhodčí. Co se jim nejvíc líbí. Je, yeah, no tak. Nevím moc... tohle je dobrý. To se mohlo hodit, takže... tady udělat nějaký trik na... na tom kontejneru, nebo co? Grind, nebo něco? Tak pojď. Ještě se to musí povést. Nevím, jestli tohle podvádění, asi ne. Takže jenom tak zkoušet na nečisto. Jak jsem udělal předtím, sakra. Kickflipy asi nejsou zase tak úžasné. Takže ještě jednou zkusím se podívat na ten kontejner. Nebo možná jsem nějakým způsobem udělal nějaký speciální trik, ani nevím jak. Stanky extension. Takže znovu. Takže jsem držel tlačítko dopředu a
Nose grind. Dobře, teď to zkusím znovu. Stačím někam dozadu. Ah. Jo, to by možná šlo. To je možná i lepší než dělat kickflipy furt. Tak. 5000 je dost. Tak mohu zkusit. Tak jo. Jinak teda nevím, co bych ještě mohl dělat. Nezvyklého. No, asi bych měl dávat pozor hlavně. Ještě tady vidím něco. A, no, asi nepůjde. To je jedno. Zkusím to znovu. Oficiálně.